Takže jdeme a pánové, vítám vás od dnešního videa, já jsem Boxy a dneska si dáme stavěcí soutěž tady s Matixem o to, kdo je lepší builder. Tak uvidíme, kdo je lepší, tak jdem na to. Takže lidi, tady jdeme vylosovat, už jsme sem hodili 2 návrhy, tak můžeme kliknout, ne asi? Co padlo? Uka, hoď mi to taky, jak se to přečteš? Mě, Uka. Takže mě, to byl můj nápad. Tak hoď mi papírek. Jo, počkej, já jsem ho pomalu vyhodil. Tak znova. Je tam dům. OK, to je můj věc. OK, tak jdem stavit barák. Chceš ho stavět? To asi můžeš vyhodit tady nikam. Tady nikam můžeš vyhodit. OK, jdem stavit dům, jo. OK, tak prosím tě, tady ty 2 věci dělají, že to můžeš přepnout na grass block nebo na normální, jo. A nepodváděj, jo. Já jsem mutnul a tak lidi. Teďka mě Matix neslyší, jo. Takže asi tohle bude dobrý. Počkej, dům tam bude, tak já udělám nějaký středověký, kámo, já umím stavět středověké baráky. Zajímá mě, co na to řekne, takže jo. Já bych tady udělal tohle, tady bych udělal jako chodíček. Matixej? No. Stop. To už je konec. Jo, pojď nahoru na stěnu. Já nemůžu. Ne. Já potřebuji Co mě zajímá, jak to u něj bude vypadat? Já chci první k tobě prostě. Tak pojď. Pojď, nejdřív sem teď začínáme. Teď začínáme, pojď ke mně. Okay. Tady je taková cestička. Tady je barák, tady má špejska i s hezkým, má takový talířek a maso. Dobře. Tady má žíčky, lopatku a kyblíček taky na talířku, aby si to neušpinilo. A tady je barák. No, to je pěkný. A je to celý jako by takovým malým lesa. Tak co by, kolik bys dal bodu? Jak jo, je taky malý, 10. Kam jsi zmizel? Za tebe, do tebe! Je to taky malý, jo, je to taky hodně detailní. 7. 7? 7,5 bodů. A my můžeme hodnotit, ale mi můžete maximálně dát 5 a já si dám, to jakoby není nejlepší výtvor, nejsem si moc jakoby, to je za mě takový 3. Takže 10 bodů mám. Takže, tady to je moje barák. Jo.
Je to úplně no prostě to hustý, no. Tady jsou dveře na terasu, ok, palmičky. Ale jako ke mně jsem moc nestíhal. Jakoby, to by se mělo za tu stejnou dobu postavený i s tím. Jakoby, samozřejmě, kdyby tady by přijel nějaký bazének, nebo tak by se dal svý body, ale já bych mi teda dal takových 6 bodů. No, ne, 5. Já si to za ten malý baráček. Hele, původně jsem ti chtěl dát 8, ale když tady nemá žádný venku a ty palmy se mi moc nelíběj, tak já si myslím, že dávám 5 bodů. Takže 5? Mhm. A já si dávám sobě 5, můžem do 5, takže to je 10, takže to je vyrovnaný. Teďka lidi budou muset napsat do komentářů, kdo vyhraje. Napište do komentářů, jestli já nebo Matix. A kolik byste na našem stavbám dali bodů. Tak to bude ještě z dnešního videa a čau.